Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u třetího živého vysílání, aby bylo jasno. I dnes budeme hodnotit prezidentskou debatu, a sice tu poslední mezi Petrem Pavlem a Andrejem Babišem, která právě dozněla na televizi Nova. Se mnou je ve studiu jako vždy doktorka Hana Lipovská, analytička a spoluautorka pořadu, aby bylo jasno. Dobrý den. No a s námi jsou zde dva velmi vzácní hosté. Pozvání přijala paní Marie Benešová, zkušená politička, právnička, bývalá nejvyšší státní zástupkyně a také bývalá poslankyně za ČSSD a ministryně spravedlnosti ve vládách jak Jiřího Rusnoka, tak Andreje Babiše a později také poradkyně prezidenta Miloše Zemana. Dobrý večer. Dobrý večer. A druhým hostem je Ivan Vyskočil, herec a spoluzakladatel herecké asociace, která každoročně uděluje prestižní ceny Itálie. Mr. Vyskočil se podílel na 71 filmech. Přiznám se, že jsem to nevěděla, že je to takové úctyhodné množství a kromě toho, že se věnuje herecké činnosti, tak také často komentuje veřejné dění. Takže i vás vítáme, pane Vyskočile. Dobrý večer. Viděli jsme právě třetí televizní debatu. Kdo si vedl lépe? Tradiční otázka, kterou vždycky začínáme naší besedu. Prosím, Hanko. A já po třetí odpovím, že Andrej Babiš, ale tentokrát ani ne tak kvůli tomu, co říkal nebo jak vystupoval, ale kvůli tomu, že se dobře oženil, protože vítězem té debaty byla bez pochyby Monika Babišová svými posledními slovy. Paní ministryně, jak to vidíte vy, kdo si vedl tak lépe? S tím souhlasím, paní Monika byla velmi přesvědčivá na závěr a velmi spontánní. A jinak já bych řekla, že byl argumentačně pan Babiš lepší, šel do hloubky, v podstatě byl v dobré náladě dneska, bylo vidět, že se uvolnil a že přes ty hrůzy té kampaně to prostě ustál a byl v pohodě. Pan Pavel nebyl špatný, musím říct, že se snažil, nicméně některá ta argumentace si mi zdála rozpačitá, zejména v té ekonomické oblasti a hlavně byla povrchní. Děkuji. Pane Vyskočile, váš pohled? Samozřejmě, já jako chlap samozřejmě paní Monika Babišová, že jo? To je jasný, ale mně se hlavně líbilo, že pan Babiš byl tentokrát takový uvolněný. Byl příjemný, bylo vidět jako z té minulé debaty na Primě, tak na něm bylo vidět strašný napětí. A někdy prostě až jako takový útočný napětí, což tentokrát teda nebylo, bylo to uvolněný a to pan Pavel ten působil jako vždycky prostě, tak nakonec on je na to cvičený, že jo? On je cvičený na to, aby když měl být špion, tak se přece musí umět chovat, přetvařovat a mísit. Ale samozřejmě myslím, že v těch ekonomických otázkách, jak tady už říkala tady, tak tam bych řekl, že tomu rozumí asi tak jako já. My se samozřejmě k hodnocení jednotlivých bloků, k ekonomice, k ústavnímu soudu, k tomu se všemu dostaneme. Když dovolíte, já se také podělím o jeden svůj postřeh. A sice já jsem si všímala, co mají kandidáti v klopě. A pan generál Pavel tam nosí takového malého lvíčka. Možná jste si to všimli také, je to logo jeho kampaně. No a pan Andrej Babiš tam má českou vlajku. A já jsem tedy ráda, že prezidentský kandidát přijde do hlavní prezidentské debaty s českou vlajkou a nikoliv s nějakým logem své kampaně. Pojďme tedy dál. Začněme u toho, co několikrát zaznělo v té debatě. A sice, že pan Petr Pavel říká, nejsem vládním kandidátem. Ano, je to pravda, z toho technicistního hlediska on opravdu pozbíral podpisy od občanů. Nicméně po skončení prvního kola volby mu podporu vyjádřil jak pan premiér Fiala, tak třeba dneska i vedení TOP 09. Jak vy se na to díváte? Je nebo není pan Pavel vládním kandidátem? Jestliže má podporu, tak je vládním kandidátem, je prosazován panem premiérem, což si myslím, že je ta nejvyšší kategorie, takže z mého pohledu je vládním kandidátem. Pane Vyskočile. A samozřejmě je a nemůže si to odpárat, protože si všichni pamatujeme, že vlastně na začátku pětikoalice jmenovala tři
vládní kandidáty, pana Fischera, tu paní Nerudovou a pana Pavla. A tak to je prostě. V odpovědích obou vás rezonovala ekonomika. My jsme samozřejmě tu ekonomickou část velmi podrobně sledovali. Já dám za chvilku slovo Hance. Ovšem jenom bych ráda řekla jednu věc, kdy tedy televize Nova s námi nehrála podle mého názoru úplně čistou hru. Pokud jste si všimli, vážení diváci, tak tam hovořil také pan Křeček v tom jednom ekonomickém bloku. A televize Nova napsala, že to je ekonom a že je ze společnosti BH Security, ale už vůbec nenapsala, že tento pan Křeček je také zároveň poradcem premiéra Fialy. A já si myslím, že diváci by měli vědět, kdo klade otázky a kdo se k té ekonomice vyjadřuje. Ale teď bych dala slovo Hance, která studovala ekonomický program Petra Pavla a která také studovala, kdo se s tím radí a jak kdo k té ekonomice přistupuje. Takže máte slovo. Děkuji. Já si dovolím možná začít opět životopisem Petra Pavla, vlastním životopisem Petra Pavla z roku 1987, tedy tím tehdejším komunistickým, kde je jedna věta, kterou vlastnoručně napsal. Při studiu na vysoké škole mě z politické přípravy zaujala nejvíce ekonomie. A já si myslím, že tato věta z roku 1987 nejlépe vystihuje ekonomické postoje Petra Pavla, protože na něm je vidět, že pro něj ekonomie je synonymem té politické ekonomie, marxisticko-leninistické ekonomie 80. let, protože on o tržní ekonomii a zejména o biznisu, o reálné ekonomice dnešního života opravdu mnoho neví a v tomhle bohužel je pravda, že má naučené fráze a bohužel má je naučené mnohdy chybně. Já si dovolím vybrat tři věci, ve kterých chybuje konzistentně a začnu zákonem o České národní bance. Pan Pavel často opakuje, jak by jmenoval členy bankovní rady a nyní pod vedením svého poradce Davida Marka, poradce, kterého sdílí s panem premiérem Fialou, protože David Marek je zároveň členem NERVu, řekl v trochu jiném rozhovoru, že guvernéra může odvolat prezident republiky pouze za určitých okolností, to je pravda, se souhlasem Evropské centrální banky. A tady je krásně vidět mentalita generála Petra Pavla, která se projevovala dneska celý rozhovor. On se neustále odkazuje na mezinárodní autority, na to Evropská unie, anebo na odborníky. Ovšem rozhoduje na to, ovšem se radíme s Evropskou unií, ovšem se on sám radí s odborníky. Problém je v tom, že podle zákona o České národní bance Evropská centrální banka nemá co mluvit do odvolání guvernéra České národní banky. Prezident republiky pouze dává Evropské centrální bance, respektive ani ne tak Evropské centrální bance a tomu systému Evropské centrální banky na vědomí, že odvolá nebo odvolal guvernéra. Jinými slovy, ta lokajská mentalita, kdy se neustále odkazujeme na NATO, neustále se odkazujeme na Mezinárodní měnový fond, Evropskou unii, je tím základním bodem asi nejenom ekonomického, ale obecně světonázora tohoto prezidentského kandidáta. Druhá věc jsou spotřební daně. Pan generál ve výslužbě se nechal slyšet, že by byl pro zvýšení spotřebních daní. To ale neznamená jenom, jak on mluví o daních z neřesti, ale znamená to například benzin, pohonné hmoty, co znamená zvýšení daní, které propochoduje zdražováním naprosto všeho zboží, všech služeb naší ekonomice. A on tam řekl pozoruhodnou větu, že by také zvýšil spotřební daň na slazené nápoje. Což je fantastický, akorát, že on nekandiduje na prezidenta Bahrajnu nebo Bruneje, dokonce ani Dánska nebo Finska, ale na prezidenta České republiky a my daň na slazené nápoje, co by spotřební daň z neřesti prostě nemáme. Nevšiml si toho evidentně. A třetí věc, vždy zdůrazňuje, že by nebyl pro zvyšování daní obecně, že jsme nepochopili, jak to myslel s daní z nemovitosti, s majetkovou daní. No ale on se ve svém programu, který připravoval právě s tím svým týmem, s tím panem Markem od pana premiéra Fialy, vyjadřuje k tomu, že by chtěl zmenšit počet kategorií spotřební daně, DPH, což neznamená nic jiného než zvýšení DPH. Jinými slovy, on si opravdu protiřečí v tom, že je pro zvyšování daní, je pro zvyšování těch daní, které dopadají na nejchudší, na ty nejslabší sociální skupiny,
Je to jeho právo, je to jeho postoj, nicméně jeho hospodářská politika je hospodářskou politikou téhle vlády, což podle mě není dáno tím, že by to bylo jeho přesvědčení, to bych hledala spíše tady v tomto životopise, ale prostě tím, že tomu opravdu nemůže ani rozumět, jako voják se nikdy ekonomikou nezabýval. Poslední věta, problém je, že tahle neznalost povede právě k zhoršování životních podmínek pro ty nejchudší, nikoli pro střední vrstvu a pro bohatší vrstvu. Takže slyšeli jsme určitý fact-checking, jak se nyní módně říká, neboli ověření slov Petra Pavla ve studiu. Jak na vás působil v rámci toho ekonomického bloku? Vy už jste se zmiňovala, paní ministrině, že to nebylo úplně stoprocentní, že tam na vás jistěji působil Andrej Babiš. Co byste panu generálu Pavlovi nejvíce vytkla v rámci té ekonomiky? Mluvilo se tam o důchodech, mluvilo se tam o rodičovském příspěvku, mluvilo se právě o těch spotřebních daních. Co vám tam nejvíc vadilo, nebo kde jste cítila největší rozdíl mezi těmi znalostmi a přístupem dvou kandidátů? Tak já už jsem se vyjádřila, bylo to takové povrchní, rozpačité a jako od všeho kousek, ale do hloubky nemohl jít, já to chápu, protože není ekonom, zatímco pan bývalý premiér, no tak to je jeho silná stránka a biznisu rozumí, takže těžko nějak říct, co bych vypíchla nejvíc. Ale mluvil tam třeba o té důchodové reformě, no tak já už jsem zažila tady takových pokusů o důchodovou reformu v čele s panem profesorem Potůčkem v ČSSD, kdy teda jsme se scházeli ještě v rámci teda ČSSD, že jo, a nikdy nic nevyšlo. Ono je to velmi těžké a bude to těžké, protože já si myslím, že to dokonce bude na víc volebních období, protože na tom se prostě ty strany neshodnou, to je obrovská problematická věc. Jak se ten ekonomický blok vnímal vy, pane Vyskočile? Pro mě ty věci byly takový od pana Pavla hodně takový obecný, jo? Že nezabíhal do hloubky, no samozřejmě pan Babiš tomuhle rozumí, to je jeho parketa. Ten přesně ví, o čem mluví. Zazněl tam také dotaz, a na něj oba kandidáti odpověděli kladně, a sice, jestli by byli pro snížení počtu vězňů. Bylo řečeno od obou kandidátů, že ano, já nyní využiji toho, že vy jste bývalou ministryní spravedlnosti a tu problematiku znáte. Lze nějakým způsobem snížit počet vězňů ve věznicích? Kromě tedy amnestie. Tak samozřejmě amnestie je vždycky sníží a odfouknou se věznice, ale pak to zase rychle se nafoukne, protože zpravidla se nechovají vzorně. Ti vězni neváží si toho a vrací se, zejména recidivice. No, já už, co jsem byla v různých funkcích, tak se snižoval počet vězňů. Už pamatuju na nejvyšším státním zastupitelství, jsme dělali takové jako pokusy, pak to už nebyly pokusy, opravdu jsme se o to snažili, dostalo to reálnou podobu, aby se teda tady nestíhaly bagatelní trestné činy a aby jsme tedy odlehčili věznicím. Pak v první vládě Rusnokový jsme toto téma taky měli a nyní v této vládě samozřejmě taky to rezonuje. Takže já si myslím, že to je věčný příběh, to je nekonečný příběh a vždycky se nám zase budou ty vězni vracet. No, já mám pocit, že ty bagatelní trestné činy některé lze tedy rozšířit a ukázat na další a další. Máme tam zejména zbytečná odsouzení pro maření výkonu úředního rozhodnutí. To každý advokát vám řekne, že jsou tím přeplněné věznice. A teď je otázka, jestli je to nutné dávat ty nepodmíněné tresty. Ale to už je na mého kolegu, kterému jsem 17. prosince loňského roku předloňského roku předala ministerstvo. A věřím, že i pan Blažek se tomu bude věnovat teďko. Pane Vyskočile, já bych využila vaší herecké profese, protože z médií a nejenom z médií víme, že umělecká scéna je nyní velmi polarizovaná.
A z některých, řekněme, výpovědí nebo rozhovorů vyplývá to, že kdo nevolí Petra Pavla, tak ten je v podstatě z té herecké obce nebo z té umělecké obce vyloučen. Má obavu říct, že ho nebude volit, protože by takzvaně přišel o kšefty. Nebyl by obsazován. Jak tu atmosféru vnímáte vy? No, především se musíme podívat vždycky na to, kdo je jako hodně obsazovaný, kdo je přisátý na tu českou televizi, že jo, no, tak ten nebude říkat něco proti. Když prostě bude chtít roli od pana Hřebejka, který je fialový od hlavy až k patě, no tak prostě nebude říkat, že teda tahle vláda se mu nelíbí. Ale víte, ono je to herectví je hrozně závislý povolání. To je opravdu strašně závislý. To je vždycky na to, co vám kdo dá, kdo si vás jak oblíbí a tak dál a tak dál. Samozřejmě je taky zranitelný, protože se může říct, no jo, on tam dlouho nebyl, protože je špatný. No, já možná to neříkají třeba o mně, protože říkám, v české televizi jsem už 3-4 roky nebyl a mám takový dojem, že si myslel, že jsem mrtvej, ale oni spíš, prostě jsou takový ty blacklisty. Blacklisty bejvaly, ale dřív se to vždycky rozneslo, že jo? Každý věděl, co a jak. A ještě ty blacklisty byly tak jako rozdělený. Buď jste nemohl nic, nebo něco, anebo pak přišel režisér, který byl dobře situovaný a ten si vás vzal na cokoliv. Dobře, jo? Ale kdo dělal blacklisty předtím a kdo je dělá teď? No, no. To vám samozřejmě nikdy nikdo neřekne. A dneska asi jsou tam ty blacklisty určitě zcela jistě, ale kdo je dělá, to nevím. No ale vím, že spousta kolegů na moje články v Parlamentních listech mě píše a říká, jako Ivane, já s tebou naprosto všecko ti to podsouhlasím, všechno to podepíšu, ale já to nemůžu říct, já bych s nima nevydržel. A nepřipomíná vám to doby dávno minulé? No, víte, že ani tolik ne. Jak to? No, přece jenom dřív jako se víc mluvilo, víc se povídalo, víc jako si lidi pouštěli pusu na špacír a tak dál. A to teda dneska to tak není. Co tomu říkáte, paní ministrině? No, nepřekvapuje mi to. Já si myslím, že podobná situace je i v justici. Taky se lidé bojí. I soudci? No. No, soudci nebo... ne, ale u státních zástupců jako nastal docela radikální posun. To není to státní zastupitelství, které jsem opouštěla, kde se běžně diskutovalo a probírali se věci ráno u kafe. Já si myslím, že teď nikdo ani nevychází a spíš si hledí svého a nějak se nebratří a bojí se otevřeně říkat své názory. Ale čeho se bojí? Co by se jim pak stalo? Bojí se mediálního tlaku, bojí se tlaku od kolegů, bojí se, já nevím, nějakého honu na sociálních sítích. Čeho se obávají? No, bojí se třeba o svoji kariéru, když je tam nějaký třeba příklad, je to hodně feminizované, když se najde nějaký velmi zdatný muž, který by mohl být jaksi prospěšný a posouvat se výš, no tak tito lidé samozřejmě by mohli mít i tu kariéru zkaženou, že jo? Kdyby na ně někdo něco špatného řekl, no takže je tam prostě atmosféra strachu teďko. Bojí se o práci, vezměte si jenom příklad pana Druláka, že? Ano, jak pan Drulák je nyní ve výpovědi pro své odborné názory. Odborné články. Teď já si pamatuju a říkal mě to krásně, mi to říkal Xaver, že šel od voleb, že já vím, co dělali novináři, když jaksi se doslechli, že já mám dostat vyznamenání, tak ty otázky byly, ale vy to odmítnete, že ano. Pan Vyskočil je nositelem státního vyznamenání od pana prezidenta Zemana, jenom abych divákům připomněl. Ano, oboru teda za kulturu. Ano. Ale Xaver říkal, že šel od voleb, a potkal kolegu, já ho nebudu jmenovat. Říkal, tak koho si volil? Zemana, ale prosím tě, nikomu to neříkej. No, a to je přesně to.
Pojďme nyní od tématu strachu a neshod mezi lidmi k tématu, které znělo jak v těch debatách a na které se také dost často ptají naši diváci, a to je ústavní soud. Protože poměrně často jsou kandidáti na prezidenta tázáni, co by dělali v případě, kdyby Miloš Zeman ještě před svým odchodem jmenoval předsedu ústavního soudu, protože ten předseda ústavního soudu by se ujal své funkce až v srpnu. Takže to je přímo dotaz pro vás, paní ministryně. Může něco takového prezident Zeman ještě udělat a může mít nějaké důvody, proč by chtěl přistoupit k takovému kroku? No tak samozřejmě může mít důvody. Jestli to udělá, tak to je samozřejmě na něm. Já osobně si myslím, když o tom hovoří, tak asi to nutkání má. A nedivila bych se ani, protože je potřeba, aby ten soud obsadila nezávislá osobnost, která bude rozhodovat ne podle politického cítění, jak prostě to bude vyhovovat, ale bude rozhodovat nestranně a objektivně. No a tady, pokud jde o ten volební zákon, tak jste si jistě všimli, že to byl veletoč pana Rychetského, kdy tedy jako původní místopředseda vlády pana Zemana a předseda legislativní rady vlády a jako senátor v té době to úplně opačně rozhod a teď původně to teda rozhod tak, jak to bylo a teď to úplně otočil na ruby. No a takže tohle to jsou veletoče, které v té politice udělají doslova binec. Ale lze to udělat podle ústavy, podle vás? Podle ústavy, to já nejsem ústavní právník, ale pan prezident odkazuje na analýzu, kterou má a předpokládám, že má analýzu ústavních právníků. No tak asi si je jistý, že tím nepochybí, no a pokud někdo bude mít ty pochybnosti, no tak ať teda se obrátí na příslušný nejvyšší správní soud. Asi tak to dopadne, pokud to skutečně udělá. Zatím nevíme, zatím je to úvaha. My jsme také slyšeli v té debatě otázky, jak Nova uvedla renomovaných novinářů a vy jste se netvářili u některých jmen úplně, řekla bych, nadšeně. Takže Lenka Zlámalová, Bohumil Pečínka, Martin Veselovský, Jindřich Šídlo. Máte s nimi nějaké špatné zkušenosti? Já každé ráno poslouchám, jak to vidí v Českém rozhlase dvě. A to jsou všechno takový přikyvovači. Snad nejvíc myslím, paní Zlámalová, pan Pečínka a poslední dobou chodil tam taky Ivan Hofman, tak toho už nezvou. A přikyvovači komu nebo čemu? Ne? No přikyvovači tyhle ty fialový demoliční četěže. Chcete se k tomu vyjádřit, paní ministryně? No tak já jsem měla velmi mnoho zkušeností s novináři. Úplně jsem žasla, když jsem šla do té poslední funkce, jaký nastal radikální posun právě u novinářů. A můžu vám říct, že s nima mám špatné zkušenosti vesměs teda. A začalo to vlastně, když jsem ještě nebyla uvedena do funkce a už jsem byla prohlášena, že tady budu kazit justici. Začaly demonstrace, já jsem ještě nedostala ani dekret od prezidenta a už prostě jsem byla ta podezřelá, která tady bude páchat zlo a tak dále. A to šířili právě ty novináři. No, paní Lenka Zlámalová se mnohokrát negativně ke mně vyjádřila. Já teda nevím, co jsem provedla, ale já jsem ctila zákon, ctila jsem výběrová řízení, když se uváděli do funkce noví předsedové soudů. No a považuji za pravicovou novinářku, silně pravicovou a silně tedy provládní. No.
To samé jsou ty ostatní, co, které jste jmenovala. Ale paní Lenka Zlámalová, tak ta bych řekla, že je zvlášť povedená, protože ten její Koniášův oheň v oku, to teda je něco. Hanko, vy jste si chtěla vyjádřit. Já si dovolím kratinkou poznámku. Samozřejmě televize Nova je soukromá televize. Všichni novináři, pokud se nemýlím, kteří tam vystoupili dnes, byli také ano. z komerčních projektů. Nicméně mě zaujalo, že tam vystoupil pan Pečinka, který u sebe měl uvedený ten podcast Keci a politika. No a pan Pečinka, stejně jako jeho kolega z tohoto podcastu, pan Michopoulos, často komentují prezidentské volby. Ale tak jako u Štěpána Křečka není nikde uvedeno, že je ekonom, který radí řadě vládních poslanců, senátorů a tak dále, tak u pana Michopoulose nikdy není uvedeno, že vlastní firmu, která sponzoruje Petra Pavla, respektive tu jeho prezidentskou kampaň. Když jsme procházeli seznam sponzorů, je to jeden z těch výrazných a nikoli malou částkou sponzorů celé kandidatury. A tahle informace také chybí, také nikde není uvedená. Samozřejmě televize Nova si může pozvat naprosto koho chce, mohou tam klást otázky pouze sponzoři nebo třeba jenom rodinní příslušníci pana Pavla, ale bez těchto informací potom je trochu zkreslený význam celé debaty. Další problém, který se velmi projednával v té debatě, byl mírový summit, kdy Andrej Babiš hovoří o tom, že by nejprve oslovil prezidenta Zelenského, potom politiky V4, prezidenta Macrona, který má kontakty s prezidentem Spojených států, a snažil by se dojednat na mezinárodní úrovni něco jako mírový summit v Praze. Proti tomu oponoval pan Petr Pavel, že od toho, aby se dojednával takový summit, máme NATO a Evropskou unii. Mě by zajímal váš názor. Mají to dělat vojáci nadnárodní a nadnárodní úředníci, anebo se mají o mír nebo nějakou mírovou konferenci v dnešním velmi pro nás zásadním válečném konfliktu pokoušet politici? Pane Vyskočile, co vy si myslíte? Já myslím, že rozhodně tohle je v rukou politiku. To není v rukou vojáků. Přece nemůžou vojáci rozhodovat. Takže vy myslíte, že by se to mělo začít dohadovat na národních úrovních napříč zeměmi, nikoliv v nadnárodních organizacích? Rozhodně tak, a samozřejmě důležitý jsou ty velmoci, ty velký. Váš názor, paní ministrině? Tak já jsem někdy četla právě od pana Pavla, že to je úloha politiku. Takže zřejmě tedy popírá, co původně řekl, a navíc mě tam vadí, že on to tak karikuje, jako by ty pokusy omírala, to je strašně důležitý, to prostě ať se toho chopí, kdo se chopí, prostě vždycky ten schopnější a iniciativnější, který je kreativnější, tak většinou to tak bývá, že se chopí iniciativy. No, jak jsem poznala pana Babiše v té vládě, tak on je velmi iniciativní, takže já mu věřím, že to chce určitě nějakým způsobem uspořádat, a ono je úplně jedno, jakým mechanismem, ale důležitý, že se o to pokusí, a i kdyby neuspěl, tak je to posun k lepšímu. No, mě na tom zaujalo to, že pan Petr Pavel hovořil, že by se o to mohl pokusit na svém summitu, ale to bude až v červenci. No, to je pozdě samozřejmě. No. Jako čím dřív, tím líp, protože se tam perou další zbraně. Dneska jsem četla, že 3 druhy tanků, jedny půjdou z Německa, druhý půjdou z Británie, třetí z Ameriky. No, nevím, no. Asi se to nebude Rusům samozřejmě líbit, takže už přišlo varování a to všechno eskaluje, to napětí, a to je špatně. Pojďme nyní maličko do minulosti. Té se debata na Nově částečně věnovala, ale nikoli do hloubky. Já bych jenom chtěla říci, že minulost Andreje Babiše je nám předkládána už 10 let v nejrůznějších knihách, vzpomínkách, reportážích, dokumentech, ale u Petra Pavla novináři až tak horliví nebo až tak snaživí nejsou, aby úplně všechno rozkryli. Já bych se zastavila, když dovolíte,
se u výroku Petra Pavla na rok 1968, kdy tam také zněly poznámky, právě jak kdo vnímal ten rok 1968, kdy on se zmiňoval, že babička plakala, ale vůbec se nezmínil o tom, co napsal ve svém životopise. A tady buď to, Haně, jestli mi to dáte, anebo jestli to přečtete sama. Tady je, jak ve svém životopise Petr Pavel napsal, jak vnímal prostřednictvím svého otce rok 1968. Takže cituji ze životopisu pana Petra Pavla. Velký vliv na mé pozdější názory mělo léto roku 1968. Tehdy byli u nás na návštěvě přátelé ze Sovětského svazu. Právě na kontrastu mezi nimi na jedné straně a protisovětskými náladami na druhé mi otec srozumitelně k věku vysvětlil podstatu situace. Byla účinnější než cokoliv jiného a také trvalejší. A posměch ve škole ze strany spolužáků pro mou oblibu našich přátel mě v názoru tenkrát pouze utvrdil. Tak to je jenom z naší strany na doplnění toho, jak Petr Pavel vnímal rok 68, byť byl tehdy ještě dítětem, ale jak o tom psal ve svém životopise, když se hlásil do nejrůznějších vojenských a možná i stranických funkcí. Poznamenejme k tomu, že pan Pavel se potom během prezidentské kandidatury snažil tyto řádky bagatelizovat tím, že tam přece nikde neříká, že schvaloval vstup nebo že s ním souhlasil. Nicméně, tady mě někdo správně vyčítal slovo nicméně, ale zde se velmi hodí, v listopadu v Echu a potom na iDNESu se za tyto řádky omluvil. Jinými slovy, nevnímal Libie je sám jako deklaratorní uznání souhlasu se vstupem vojsk Varšavské smlouvy, neměl by sebe menší důvod se za ně omlouvat. A pokud se za ně omlouval, i když to tak necítil, no tak pak je to opět ta dvojí hra, dvojí tvář a jisté pokrytectví. Co říkáte tomu, že se dnes na té Nově v podstatě o tom zpravodajském kurzu, který hraje v jeho minulosti dost zásadní roli a o kterém neustále mlžil, v průběhu té kampaně neustále říkal něco jiného a teprve potom pod tíhou informací, které se objevily, tak přiznal, že to nebyl nějaký postgraduální studium, ale že to byl opravdu zpravodajský kurz. Co říkáte takovému, řekněme, informačně myšlenkovému vývoji? Prosím. To je jednoduché. To, co se nehodí, tak to buď neříkáme, anebo to zamlžíme. Že? A já si myslím, že pan Pavel to dělá jako celkem mistrně, ale má k tomu obrovskou pomoc těch médií, který, když slyším o panu Pavlovi, jak ho líčej, tak líčej jako takového Ježíše Krista, který je ve všech věcech tak čistý, zatímco tady, já nevím, jak už to bylo dlouho, mě se vždycky všechno, protože už 10 let tady neslyším nic jiného, jaký Babiš je ďábel, že? A váš komentář, paní ministrině? No tak je to taková hra hodný komunista a špatný komunista. Asi tak. A je to směšné samozřejmě. A já nevím, tak já jsem to nějak dalece nestudovala, ale co média předvádí dneska, to je vůbec dvojí metr. No. U někoho neodpouští a provokují a ještě prostě žťourají a u druhého jako by to nebylo. Já s tím mám tyhle ty zkušenosti a skutečně je to špatně a měli by se novináři nad sebou zamyslet. Mají to být hlídací psi demokracie, ale mnohdy mám pocit, že se té demokracie bojí. Víte, já se ještě malinko vrátím k té problematice, kdo se má zasazovat o mír, zda to mají být státy, anebo jak tvrdil pan generál Pavel, nadnárodní organizace. A opět si pomohu jeho životopisem. Protože když mu bylo nějakých 27 let, tak tvrdil něco zcela jiného a sice psal, že v současné době si nejvíce hrdosti zaslouží iniciativa, zodpovědnost a pružnost Sovětského svazu a ostatních socialistických zemí, se kterou předkládají světu mírové návrhy všeho druhu. Neboli tehdy mu vyhovovalo, když jednotlivé země bojovaly za mír,
nepíše tady o Varšavské smlouvě, že by to měla dělat Varšavská smlouva. No a nyní to chce po nadnárodních organizacích, takže to je další z takových rozporů, nad kterými my se někdy, aby bylo jasno, divíme, že je novináři nevytáhnou, že na ně novináři nepoukazují, že například nepoužijí naprosto veřejnou nahrávku učitele Petra Pavla, podplukovníka Jána Sovjaka, což byl komunistický nebo socialistický špion vojenský, nasazený nejprve v Londýně, potom ve Švédsku. A ten naprosto veřejně na YouTube vzpomíná na to, jak učil Petra Pavla, i jak byl vyhoštěn on sám z toho Švédska. A to jsou všechno věci, které jsou ve veřejném prostoru. My na ně poukazujeme, samozřejmě vždy pouze, když je máme odzdrojované, ale ostatní novináři o tom mlčí. Já myslím, že vy máte také ještě nějaké Já si další informace. Ještě jednu drobnost, která asi nezazněla, ale pravděpodobně si diváci všimli, že pan Pavel v posledních dnech často kritizuje Andreje Babiše za to, že řekl, že vládě půjde po krku. A tento jeho výrok, který my známe spíše od Miloše Zemana z 90. let, dokonce podrobil zkoumání Demagog, server, který je v tomto známý. A server Demagog napsal, že je to pravda. Nicméně i v jejich rozboru je ten samý výsledek, co u nás, to je Andrej Babiš nikdy dohledatelně neřekl, že Fialově vládě půjde po krku. Jediný, kdo řekl, že Andrej Babiš řekl, že Fialově vládě půjde po krku, je Petr Pavel. Ale ta novinářsko, v tomhle případě nezisková, klaka zkrátka zaužívala větu, kterou použil Petr Pavel, vložila ji do úst Andreji Babišovi. Někde k tomu už existuje záznam. A Petr Pavel nyní neustále opakuje, že Andrej Babiš řekl, že vládě půjde po krku a tím pádem nebude schopen spolupracovat s vládou. I jejich spřátelená neziskovka naznala, že to neřekl, ale dali k tomu zelenou fajfku, že je vše v pořádku. Ta věta, kterou Andrej Babiš údajně tehdy řekl, bylo, že vládě nedá vydechnout. Myslím si, že vládě nedat vydechnout je něco jiného, než to zemanovské jít po krku ODS, jít po krku Klausovi. Ale tohle je typický přístup médií, neziskovek, fact-checkingu k různým kandidátům. Je to dvojí metr. Samozřejmě na Andreje Babiše můžeme také řadu jeho nekonzistencí, případně nepravdivých výroků najít, ale u toho Petra Pavla je přístup médií signifikantní. Pokud je o přístup médií, my tady máme řadu dotazů od diváků, například, prosím, proč je celonárodně médii i politiky vedená masová antibabiš kampaň? Proč se ho všichni tak bojí? A to ovlivnilo i církev, která nabádá své ovečky, aby volili generála. Víte, my každý z nás tady máme určitou zkušenost z médií, s neziskovkami a tak, ale mě by zajímalo, v čem vidíte příčinu té jednostrannosti. To je jednoduché. On je naprosto nezávislý, žádné dary od nikoho nedostal, jako pan Pavel teďkon. Prostě tam ty miliony tekly od různých podnikatelů, subjektů a tím pádem se zavazuje do budoucna ten prezident budoucí, protože ti lidé, co mu ty dary dali, tak to budou chtít samozřejmě si zase zpátky nějakým způsobem vzít. Takže budou mít požadavky na něj a určitě tam budou nějaké lobbystické snahy a tak dále. No zatímco Babiš si to platí sám, nebo mu to platí prostě oficiálně hnutí, ano, že jo, to jeho hnutí. Takže tím pádem je v tomto naprosto nezávislý. A bojí se ho od začátku, protože jako já to dlouhodobě pozoruju a on co vstoupil do politiky, tak tady nastaly ty protitlaky. Okamžitě. Okamžitě, protože platí tady daně, firmy tady má, vyčítáno je mu, že bere dotace, no proč by nebral dotace, když tady podniká, druhý je mají taky. Tak proč by nežádal, když to připouští naše předpisy. No a pak to vyvrcholilo, to jsem ještě byla v parlamentu, kdy tedy začali, že v konfliktu zájmu, takže doporučovalo se mu, ať to dá do svěřeneckých fondů. On tak učinil, zase to bylo málo a zase se chtělo víc. Takže prostě vadí, protože zřejmě si tady s nikým nezadal a v tomto směru je opravdu nezávislý.
vaše vysvětlení té antibabiš kampaně? No, pane, vadí pane především v tom, vyskočil. že jako ekonom vidí takový ty všimný vedle a takový ty věci. To, co v podstatě říkal dneska, teď oni nechtějí s tou elektřinou hnout, nechtějí hnout s drahými potravinami, protože z toho jde obrovský zisk té vládě. Dokonce pan Babiš říkal, oni o tom ani nevědí, kolik dostávají miliard, no, který by měli tedy pustit lidem, že jo. Ještě chtěla jsi něco k tomu dodat? No, poukazoval na korupci, na to skutečně vedte i tu protikorupční vlastně tam skupinu. Na úřadu vlády předsedalí a tohle se nelíbí, protože tady je to provázané, tu Jána Bráchismus letitý a prostě ani ti velcí podnikatelé ho rádi nemají, že jo. Takže ho chtějí otrávit. Já si myslím, že to bude pokračovat, to nekončí tím, jestli bude nebo nebude zvolen, tak do něj půjdou dál, protože prostě vadí, budou chtít dostat z politiky úplně. A vůbec bych se nedivila, kdyby sebral své firmy a odešel někam do daňových rájů, tak jako to udělal pan Křetinský a tam je ticho po pěšině, všimněte si. Tam je prostě ticho po pěšině, tam to nevadí, že? Ano. Kolegyně Hanka nyní připravuje otázky od vás, od diváků a já ještě předtím, než k ním přejdeme, tak bych se s vámi ráda podělila o takové zákulisí našeho natáčení. My, když jsme se podívali hlouběji právě na minulost pana generála Pavla, tak kromě toho, že se k nám dostávala ověřitelná fakta, tak se k nám také dostávalo neuvěřitelné množství dezinformací. Samozřejmě ty dezinformace končily ve chvíli, kdy jsme po těch lidech chtěli, aby se pod ně podepsali a aby uvedli sami sebe jako zdroj těch dezinformací. Pokud nějaká informace nebyla ověřená, tak jsme ji nepouštěli ven. Nicméně, co opravdu takzvaně běhalo internetem, co nám volalo spousta lidí a co se pohybuje na sociálních sítích, tak já to nyní vyslovím, protože nám tento dotaz psalo mnoho lidí. A sice, proč Petr Pavel nehovoří o svém prvním manželství své první ženě? Když jsem se zmínil v živém vysílání, nám tady píše jeden divák, tak se v komentářích ozvali lidé, že údajně svoji první ženu psychicky tyranizoval a fyzicky bil. Tento dotaz jsme dostávali mnohokrát, mnohokrát, mnohokrát. Dokonce nám lidé volali a psali, kde jeho první paní manželka pracuje a tak. My jsme nic takového neověřili, nepodařilo se nám nic takového ověřit, takže nemůžeme takovou informaci rozhodně potvrdit. Ale v té souvislosti jsme se opět začetli do životopisu Petra Pavla a z něj vyplývá takový poněkud staromódní vztah k ženám. Takže já se tady ráda podělím s diváky. Feministky mezi našimi divačkami budou nadšené. Feministky asi nebudou mít radost. Takže jak psal ve svém životopise Petr Pavel o své první manželce? U své ženy si cením vlastnosti u žen neobvyklé, a to mlčenlivosti. Je trochu uzavřené povahy, nepodléhá afektům a je skromná v jednání i v praktickém životě. Větší cenu pro mě má fakt, že má porozumění pro svou práci, že se orientuje více na rodinu než na společnost a že umí vytvořit klidné a příjemné domácí prostředí. Tak nevím, jestli současné ženy by to potěšilo, ale pozor. Mou pomoc potřebuje v oblasti politické orientace a přehledu. Takže jeho druhá manželka, co by politručka určitě nepotřebovala. To určitě nepotřebovala. Takže tolik na zpestření, abyste věděli, jak my, aby bylo jasno, pracujeme s informacemi a opravdu neověřené informace neuvádíme. A nyní tedy, Hani, máte slovo. Můžu. Ano, prosím. Jestli tedy si ceníte mlčenlivosti, tak bych mu přál Turkyni. Kterou jsem měl já. Máte osobní zkušenost. Já rozdělím otázky, které máme do třech kategorií. Nejprve bych zmínila poznámku k míru a válce od Pavla Beneše. Jak naši diváci vědí, pan Beneš byl kolegou ve zpravodajském kurzu pana Pavla. Na rozdíl od něj potom nedělal vojenskou kariéru, odešel do soukromého sektoru, podnikal a napsal podle mě z mého hlediska krásnou větu k otázce války a míru a dovolím si ji odcitovat.
Válka potřebuje pouze lidi, zbraně a násilí. To bylo, je a bude. Mír potřebuje pracovité lidi, slušné lidi a pravdu o tom, co se děje. To podle mě vystihuje vlastně celou tu debatu naši, celou práci uplynulých týdnů a měsíců i to, kterým směrem bychom měli uvažovat. A k otázkám, jsou tady dvě otázky na paní Benešovou. Paní ministryně, jedna z těch otázek visí vlastně už od včerejška a týká se možného zpochybnění voleb kvůli tomu, jak byli nebo nebyli někteří kandidáti připouštěni do volebního klání, protože naši diváci myslíte mají... Myslíte tu selekci na tu horní palubu a dolní palubu, a naši diváci jak jsem to mají nazvala? Do jisté míry obavy, že v případě, že vyhraje ten nechtěný kandidát, tak právě tohoto bude použito k napadení celých voleb. No, zarazilo mi to, jak s těmi kandidáty televize nakládala, protože je rozstřídila vlastně na tři ty vrcholové, kteří mají největší šanci, a ten zbytek. No tak to samozřejmě už je jaksi nesprávně, no tak určitě někdo se o to pokusí. Zřejmě zpochybnit ty volby. Věřím tomu, že jo, že se tohle bude řešit ještě v budoucnu. A možná, že nejde jenom o to rozdělení, ale i o určité vyřazení některých. No, je to diskriminační kandidátů. Prostě, no. Jednoznačně, jo. Další otázka, opět spíše na paní ministryni. Pan Pavel včera řekl něco v tom slova smyslu, že naši občané ještě nedospěli k tomu, aby mohli mít ten názor, který by mohli projevit v referendu. A pan Štangl se ptá, jak se díváte právě na jeho postoj k referendu. No, to mi zavání tou dobou minulou. Prostě tady musí být nejdříve vyškoleni a zřejmě považuje občany za nesvéprávné bytosti, kterým musí být dodána nějaká agitka, aby vůbec tady mohlo být připuštěno referendum. To jsou doby minulé, návrat do dob minulých. No, bojím se normalizace, když toto někdo řekne. Váš názor, pane Vyskoč. Ano, samozřejmě, když je v referendu správně položená otázka, tak se nikdo nemusí bát toho, že na ní občani zodpovědně odpovědi. Tak, další otázka opět dnes byla předmětem té prezidentské debaty. Jak myslíte, že je reálné, co dozběhá ve veřejném prostoru, tedy mobilizace? Ptá se divák s nikem Karcí. Tam zřejmě naráží na slova náčelníka generálního štábu Řehky. Pana Řehky, že by mohlo dojít k selektivní mobilizaci. No, mi to řek, jasně, že jo. Takže není co řešit. No. Je to reálné. No, já teda nevím, jak by si tu mobilizaci představovali, protože zbraně, pokud vím, už rozdala paní Černochová. Možná, že nám zbyly vzduchovky. A nejsou kasárna, ty kluci nechodí na vojnu. Jako, já nevím, jak si to... No, logisticky si to taky neumím, ne. I kdybych měla plastické představit, tak no. Si to taky neumím představit. No. A myslím si, že... Ale řečeno to bylo. Řečeno to bylo, no ale ty dnešní mamánkové, jak by měli jít na vojnu, si neumím představit. Jsou tam nějaké další zajímavé otázky? Jsou, ale jsou to dvě otázky, které se netýkají přímo prezidentské volby, ale myslím si, že by měla zaznít, protože naši diváci podle chatu dnes přebíhají mezi námi a živým vysíláním pana Vrábla. A já myslím, že tím, že tady máme právě paní ministryni a pana Vyskočila, takže bychom ji položit měli. Pan Zikan se ptá, co říkají vaši hosté na útok na Láďu Vrábela při sobotní demonstraci a na reakci policie na tento útok modrou a žlutou barvou? Já jenom přiblížím vám i divákům, že v sobotu byla v Praze demonstrace Česká republika na prvním místě, konala se na Václavském náměstí, hovořil tam například pan Paroubek a pan Vrábel byl po skončení demonstrace odveden na policejní služebnu kvůli verbálnímu trestnému činu, který se měl stát na sociální síti už někdy v listopadu. Přitom pan Vrábel tvrdí, že se nikterak
policii nevyhýbal dokonce týden předtím, byl v Českých Budějovicích u soudu. A jednak podle tedy těch lidí, kteří tam byli, došlo k tomu, že pan Vrábel byl polit modrou a žlutou barvou a policie údajně nekonala a dále tedy byl po skončení té demonstrace odveden. Co si o to myslíte? On je stíhán za něco. Zřejmě stíhán. Za verbální trestný čin, kde hovořil o nějakém ozbrojování České republice. V listopadu. Skutek se stal v listopadu a on právě na té demonstraci podpořil Andreje Babiše. Aha, a propustili ho? Týden ho propustili. Takže a s tím, že se tedy vyhýbá. Jo, to já nevím, ale on tak sám se podíloval na tím, že je to už je 14 v republice, byl mezi tím u soudu, který trval 7 hodin v Českých Budějovicích a že zrovna byl zadržen po té demonstraci v Praze. Tak to mě zase zabání tou dobou minulou samozřejmě a řekla bych, že to byl takový pokus o toho zastrašit možná, aby si odpustil takovéto demonstrace a důvod vazby by tam byl jedině, kdyby se vyhýbal, skutečně vyhýbal. A to říkáte, že teda se nevyhýbá, já to tedy nevím, jako skutkově to neznám. Takže těžko to mohu posoudit, ale je to takový pokus spíš asi zastrašit. Vy si o tom myslíte co? Já si o tom myslím v podstatě to samé, ale hlavně je tady přece jenom, je tady strašný ten dvojí metr. Ten dvojí metr prostě, jestliže tamhle pan nějaký primář ze Sokolova řekne, že je třeba pana prezidenta podřezat, vykrvit a nic se mu za to nestane. A najednou pak budou pana Vrábela stíhat, já nevím, co řekl. Tak není odsouzen asi ještě, že? Je to stíhání, které může skončit klidně zproštěním, to nevíme, jak to dopadne, podívejte se, jak dopad zrovna pan teďkon Babi, že jo? A to už se tady psalo pomalu, že to je hotový a nic hotový není, dokud není pravomocný rozsudek. No ale určitě jsem se nedočet, že by třeba toho pana primáře stíhali, to ne. To jsem také nezaznamenala. Máte tam, o tom se nepsalo, to taky netuším, ale bylo to hrozné. Ale bylo to hrozný, odporný a spousta takových... A hlavně mi zaujalo, že to řekne takhle vzdělaný člověk v takovémhle postavení. Naše beseda se už pomaličku chýlí ke konci. Zítra půjdeme k volebním urnám. Váš tip, jak to dopadne? Pana vyskočila. Přání je otce myšlenky a já si myslím, že mnoho lidí, i když se k tomu nehlásí, tak dostane rozum a zvolí pana Babiše. Paní ministrině. Já se neodvažu typovat, bude to určitě těsné, velmi těsné. A řekla bych, že jako obvykle ty agitky ve prospěch jednoho kandidáta vůči druhému přepálily. Že se někteří lidé mohou naštvat a dávat tam i protestní hlasy. Váš tip, Hani? Myslím, že hlavním výsledkem bude rozdělená společnost s tím, že pokud vyhraje pan Pavel, tak sice část společnosti, řekněme ty 3 miliony, 4 miliony, bude zklamaná, ale půjde v pondělí, nebo vlastně většina z nich v neděli, nebo v sobotu v noci do práce, zatímco pokud vyhraje pan Babiš, tak pravděpodobně budeme zažívat Václaváky, Letné, na Kavčích horách se bude demonstrovat, takže pravděpodobně ta nestabilita bude ještě větší. A s tím vlastně souvisí i jedna otázka, poslední otázka od pana Olejnička, to je vlastně tak trošku na vás, paní Bobošíková. Aby bylo jasno, co budete dělat po volbách, jestliže bude zvolen Petr Pavel? Ať bude zvolen Petr Pavel nebo Andrej Babiš, tak my budeme pokračovat v tom, co děláme celou dobu. Budeme se vás snažit maximálně objektivně informovat a uvádět zdroje, ze kterých ty informace máme. No a samozřejmě nám tady ve studiu, aby bylo jasno, nevládne ani mainstream, ani strach. Je to soukromý projekt nás dvou a budeme pokračovat ve své práci.
Vážení diváci, já vám děkuji, že jste se na nás dívali. Mějte se hezky. Věříme, že brzy zase uděláme nějaký živý stream. Velmi děkuji našim hostům za jejich postřehy a názory. Loučím se s vámi. Naschledanou, hezký večer. Naschledanou a děkujem za pozvání. No a zítra volte podle svého srdce. Naschledanou. Naschledanou. A podle rozumu.